Ahoj, já jsem Maki a víte dneska zase u dobrostružďáku s Vendou. Čus. Chtěla jsem říct zase opět Roblox. No nic. Trošku jsme s Vendou zase... Dobře, já jdu pryč. Ne, já jsem zase jakla ve vodě. Trošku jsme zase s Vendou... pokračovali v questíkách. Tyjo, tady už to máme hodně. Pomoc. A... jinak mám všechno sebraný i uklizený. Ano. Super, co? Jinak kouknem tady, co bychom mohli dělat ven. Máš nějaký tip? No, do Shadows Questu teď máme jako otevřený, což je super. Jako například tam nahoře melter a chemický reaktor, tak to už koukám mám. Koukám teďka na nějakou baterii. Jo, no tu baterku určitě uděláme dneska, ale jenom ty nahoře ty dva questíky, jak tam jsou, dva úplně, melter a chemický reaktor, tak udělat už můžeme, protože já mám připravený, už mám i dávno zapojený. Cože? Takže bychom rovnou mohli jakoby odevzdat, nebo já bych je mohl jako sebrat a jakoby se tím odevzdají, jen doufám, že mě teďka tady něco nezabije, protože to bude pěkně naprt. Au! Taky pomoc. Já mám i ty příšery v baráku. Aha, to není moc dobrý. Ale dobrý, evidentně máme splněný oba dva questy. O, super. A rovnou teda můžeme potom nějaký další, nevím, nějaký tekutiny tam dělat, jak jo, si to můžeš šimnout. Jo, a já mám nějaký mold, ježišmarja, to bude zase... No, bude to mě vždycky štve, jak to tam zajímavý. Prostě nenapíšou, z čeho se to dělá. Molten arzenik se dělá z arzeniku. Aha, koukám na to, z nějakého dustu. Jo, arzenik dust. Myslím, že počkej, já tady něco mám. Já mám crashed ten arzenik. Ten jsem tady vytvářel v tomhletom rock crasheru. A může... Jo a jo. Jo, tam se to vytváří v tom. Něco tam je, koukám na to, ještě ti tam můžu dát další. Jo. Dobře, a chceš dělat nejdřív ty tekutiny a nebo ty baterie a tak. Můžeme klidně do baterku. Můžeme tu baterku, jo. Dobře, tak budeme potřebovat elektrony, aloid ingot a tin angot, no, ingot. To nějak seženem. Dobrý, už jsem ho zabil, Maki. Oh, hele, bake. Máš pro vás? Já jo. Já ne. Já jo. Maki, chytni si ho. Chytni si bake. To je divný, že se tady spawnul. Nevím, zvláštní, no. Divný. Ale chytni si bejka. Maki si chytla bejka a už s tím jde. Jo. Já mám krávu, ale potřebuju to asi větší. Ne, on umírá, proč umírá? Já nevím. Možná jestli... Jo, už vím, ta debilní kytka. Tak to je pěkně na prd. Nevadí. Protože on bejky jako je dělaný jako že je zlej, že jo? No jasný. Jsme tak jeden. Jo. Tak jo, baterku v Engineers Workshopu potřebujeme Molten Redstone na to, aby jsme to tam jako dávali jako takový to zalepovadlo. Což můžeme vytvořit buď v centrifuze, ve squeezeru. To bude asi lepší, protože... Nebo v té smeltírně, to možná bude taky jednodušší. No, ten ingot máme, ale to já... Tady seberu tin, který nevím, joha, my ho tady máme celkem dost. Jo, já si vezmu nějaký redstone. Já nevím, kolik toho budu potřebovat a pak potřebuju elektro, ty máme tady dvě. Dobře, já, Maki, koukej, hele, abys to teda mohla vidět, tak já hodím teda redstone tady do tohohle, do té černý pece velký. No. Hodil jsem tam redstone a on se teďko začne pálit. On začne tavit ten redstone a my no, z toho jasný. Máme teda udělat jakoby právě tu tekutinu a tu máme vzít právě do té baňky a přendat to tam. Jo. Takže to bude celkem zajímavý. Koukám na to tady. Docela zvláštní, že fakt může být tekutý. A ty baňky máš? Redstone. No doufejme v to, já to teďko kouknout. Já se spíš myslím, že ne. Tak když tak něco vylejem. A vylejem to na Maki. Jo, empty cell, tady 8, jo, ale. To je dobrý. No nic, já to jdu začím sestavit, co tam budu dávat. Ty jsi zbála, že bych to hodil na tebe, co? No jasný. V čemže to dělám, jo? V tomhletom, dole jich potřebuji 9 a 2 nahoře, dobře. Potřebuješ něco pomoct? Ne, pohoda. Tohle je naštěstí jednoduchý, tohle zvládnu. Dobrý, co? Poprvé v životě. A jenom se, cože? Tady se podívám, jo, potřebuji kladívko, dlouhý nůžky a kostičku. Dlouhý nůžky, kostička, kladívko. Mám to připravený pro tebe. Super. No, ještě chvilku se to bude tavit. Mezi tím se můžeme kouknout, co se potom teda dál tady může dát dělat. Můžeme udělat kompresovaný obsidian, Maki.
Potřebujeme konkrétně 4 kompresované obsidiany. Jo, tady. A máme obsidian? Obsidian... možná? 18. No, potřebujeme 4 kompresovaný, takže no, těch 18, tak to bude na 2. Takže potřebujeme někde ještě vyrubat obsidian, protože bychom stačí podle mě, když půjdeme jenom dolů a tam bude určitě někde dobře, láva. Dobře, tak já jdu dolů. A můžeš to když tak polejt vodou, že jo? No jasný. Takže to když tak polej vodou, můžeš to dělat tím drillem, to bude takový jednodušší. Jo, ten mám. Tím to bude takový rychlejší. A já mezi tím teďko tady seberu ten redstone, čekaj, protože... ještě, jo, vodu mám u sebe. Jo, super. Tak, hele, redstone. Jak to mám jenom z toho sebrat, to by mě reálně zajímalo za chvíličko. No takhle jsem nabral lávu. Se mě něco zabije. Tak je to vaše chyba. Vaše? Hej, já ho nemám u sebe, já myslím, že ho mám u sebe? Ne, mám ho u sebe. Vážně jsem si teďka... Je-li to v pohodě, nic, nikdo nespěchá nikam. Já si nejdřív vezmu zbraň. Maki, jak můžu? No. Jak můžu právě vyndat nějakou tu tekutinu z toho, jako z tý pece? No to ti asi neřeknu. A já myslím, že to víš. No, jak to mám vědět? Co? Jsem snad vědma? Ale jo. Mohla bych bejt. Aha, seš? Už to bude. Tak to já to asi nevyndám. Teďko na to koukám. Tak to je bídné. Do prčic, blbej duch. Máš tam duchy? Jo, jsem si zabila tady skeletona, teďka na mě útočil. To já nevím, jak to fakt z toho řeknu vyndám. Vám, že s tímhletím to trvá. Možná, počkej, že bych to zkusil dát takhle. Tak takhle ne. Ano. Tady se z toho dělá ten blok, tak já z toho aspoň udělám... Lidi, Venda na to přijde, jak se to tam dává, já zatím vykopu další ten... tohleto... Oh, lava, zdrám! A... já to pak zapnu. Já už vím proč. Ono tam je hrozně málo toho redstoneu, takže mu se to nechce naplnit. Aha. Divný. Super vědět. A já to tady ještě takhle. Já mám na to takhle pode mnou. A už to tam nebude. Maki, tak to mám hotový. Jo, já si tady kopu. Ty si kopeš furt? Já si kopu. Ne, už tam to už mám. Teďka jsem si tady začala kopat uhlí. Jo, já mám tu baterku hotovou. Hele, teďka jsem to udělal. Super, já tam už jsem myslela, že spadnu do té lávy, jo, teďka. Nevím, kam tu baterku mám, já ji hodím zase mezi ty elektrické věci, jo. Dobře, tak já vylezu zatím nahoru, doufám, že toho mám dostatečně. Kolik to máš? Ti řeknu. 4... Aha. Já jsem kopala nějak hodně. Kolik máš? Já mám stáka 4, to doufám, že bude stačit. Dobře. Vendo by to nějak trvalo. No, já jsem si říkal, co tam děláš takovou dobu. Dobře. No tak ty jsi furt nemluvil, tak jsem kopala dál. Oká. Jinak mám tady, koukám ještě dál, ale máme tady udělat nějaký ještě energy storage upgrade, což by mělo být něco jako pro tu baterku možná, ale přijde to jako zbytečná věc, takže zatím to asi dělat nemusíme. Dobře, tohle to uklidím. A pak máme udělat chemický reaktor. Jo, tu baterii se teda udělal, jo? Jo. Tak já tohle to tady vyto. Máme tady pak udělat chemický reaktor, ale nevím k čemu a myslím si, že ten chemický reaktor možná už i dávno máme, ale nevím, já se musím kouknout. Dobře. Ty teďko se tady v tom vyznat, co je, že jo? Ok, tak já jdu za tebou. Jak mám dát ten obsidian? Musíme z toho udělat kompresovaný. Jo, to jenom dávám do craftingu. Jo, po 9? 9 a bude z toho jakoby vykompresovaný jako větší blok prostě. Jo, já vím. Víš, jak to myslím. Takže... to uděj a máš to. Vlastně dobře. Se otevře další asi další věci. Tak jo, mám 4. Super. Pak je tam ještě kompresovaný stone. Musíme udělat 2x kompresovaný stone. Jo, počkej, já tady nějaký kompresovaný už mám. Mám 3 tyhle, ty 2. No, ještě potřebujeme 1. Do prčic. No, máme tam 1x kompresovaný stone. 1. Tady mám cobblestone. No. Jeden... Počkej, kompresovaný.
cobblestone. Ono stačí, když to vypálí, když vypálíme normálně klasický, že jo, stone, cobble teda. No. Což můžu udělat během chviličky tady v této dobrý peci. Aha. Jak se jmenuje, intermedium. Proč potent. Nechce cobblestone, to bych klidně udělal. Ne. A co? Možná třeba ten cobble se nám potom taky vedevře, uvidíme. Mm-hmm. Ne, pak se ukáže nějaký reinforced glass, ježišmarja, to asi bude nějaký těžký. Jo, já jsem tady dostal nějaký další další baťoch. Nějakýho questíku. Jo, a tu baterii bych si mohla tyho sebrat. A pak tady nějaký chemical reaktor. Jo, no to je ten chemický reaktor, ten bychom jako mohli teoreticky taky udělat, ale bude to možná trošičku těžší. Já si kouknu na ten constant plate, nebo co takový tam je. Ten asi vendo nemáme. Ukaž mi to, já se schválně kouknu, jak se jmenuje? Advanced, jo, constant plate. Ten nemáme. To je z constantan ingotu. Constantan ingot se udělá jak? Constant, ten tady máme. Když smeltíme constantan... Ten máme, blend. Constantan tam tam tam. Kolik ho máme? 64. Aha. To byl asi nějaký quest, jsme tam měli z těch ingotů. Jo. Tak já to dám, jak se dělají ty pláty. Jo. Vytváří pláty. Vytváří pláty? Prostě ví, to je nejvíc oblíbený věc. To je pravda. Dělám jich 10, to jich bude stačit, ne? No, určitě. Ok, co budeš ještě potřebovat? Carbon pláty a Advanced alloy pláty, to je z advanced alloy ingotu a ten advanced alloy ingot je vypálený mixed metal ingot. Jo, to ingot. Jsou ty tři, tam nějaký tam je vypálený, ale nějaký tam jsou tyhle ty trojkový. Jo, já myslím, že už bych mohl mít ten kompresovaný stone, počkej, jak se to, co? Jak se to dělá? Jo. Jo, já mi jich potřebuji 9, já mám 4 jenom. Tak nic, já myslím, že potřebuje 4. Ups. Ok, ty mixed metal, já se na to rychle kouknu. No. Mixed metal tady máme 2. Mm-hmm. Mám vypálený, jakže se to jmenuje přesně vypálený? To advan. Jo, advanced alloy. Advanced alloy, takový je růžovej. Jo, teď tady máme 6. Aspoň něco. A ty dva ještě můžu vypálit, takže jo. V podstatě budeme jich mít 8. Jo. A těch plátů potřebujeme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jinak Vendo, už tam vyrostla slepice. Jo, a do čeho vyrostla? No, do velký slepice. Jo, do velký slepice. A jinak začala se předělávat zase tuhletu stodolu. A proč? Mně se tam to bílý dřevo už nelíbilo. Yeah. Tak jsem tam dala hnědý. Ale očividně nežere, ale radši bych ji nevypouštila. Radši ne. A jo, vidím jí, jak je obří. Musí si maky nejdřív ochočit. A takhle neutočí, což je možná dobře, ale radši tam nejdu. Dobře, mám tady pro tebe 3 konstantan pláty. Jo. No a teďko já tady z tohohle dělám teda ještě nějaký další ty pláty, ty advanced alloy, jo? Dobře. Aby jsme teda mohli vytvořit ten chemický reaktor. Jasný. Jinak electrolytic core nějaký tam potřebujeme, jestli to vycraftíš? Kouknu na to. Vypadá to docela složitě, takže to chci nechat na tobě. No. To není moc dobrý nápad. Proč ne? Cože chceš? To elektro... Jo. Dobře, tyhle ty červený, ty bychom tady někde měli mít. Ne? Ne? Jo. Takže jo? Máme, počkej, co potřebuji. Osmium dust, 2x pulverized gold a pulverized iron. Dobře, koukneme do těch dustů tady. Tady mám silver, to nechcem. Ok. Dobře, vypadá to, že ho budu muset udělat. Jak se to dělá? Jo, to je jenom takhle, to je jednoduchý. Jo, to je nějak bude. To je jednoduchý. Potřebuju goldovej, co potřebuju pak? Ironovej, ok. Jo, iron, tady. A teďka taková ta vidlička, jo, tady mám, super. Vidlička.
Takovýhle potřebný věci mám celkem u sebe. To je dobře. Tak, že jo? Já bych se ti tam do toho šoupnul ty pláty další. Dobře. Pak potřebujeme dva karbonové pláty, ty vím, že máme, ty já jsem ještě nějak tady před tím videem dělal, karbonové pláty. Takže tam taky teďko má hezky sakra, hodím. Sakra, teďka si nepamatuju, co tam je. Jo, takhle dvakrát osmium dust. To osmium dust jsem se nekoukala. Ale vypadá to, že ne, tak potřebuju osmium. Dobře. Osmium. Jak vypadá osmium? Takhle. Tohle to tam taky dám, to tady taky máme, to je dobře. Advanced control circuit ještě. No to fakt jako hodně, co tam musíte všechno dávat. Jo. Aha, mám to. No co? Takové radosti. Byla jsem rychlejší než ty. V čem? V tom, že jsem to udělal. Dobře. Když tak ty zelený takový ty máš nebo ne? Já je nemám, ale nevím, jestli tady někde jsou. Jako nějaký barvivo tady je, ale budu ti ho muset asi nasekat. Asi jo. Já se mezi tím postarám o tu copper chestu? Může být. Protože tu copper chestu potřebujem a ta tady možná... Je v čestce, kde je dřevo. A jo, vidím ji tady. Tak super. Tuturu, hodím to tam. Jedna copper chesta. A je to připraveno. Já mezi tím udělám teda ten kompresovaný stone, protože už bychom na to... Ježišmara, ty duchové jsou tak debilní. Dobře. A co? Ten kompresovaný stone nemůžu udělat, protože na to nemám food cobble. Já, je to špatný vendor. Ale za chvilku to bude. Opět prší. Už ne. Já se ale budu psát do kalendáře. A udělám tady kalendář, kdy pršelo a kdy ne. Jako, já nevím, mě přijde fakt jako retardovaný, když tady furt jenom prší. Jsme v tom nejsuším místě a prostě furt tady prší. Jo. Jako u dementů. Jo. Tak jo, necháme to vypálit a zase budeme pokračovat. Taky, hele, už mám ten kompresovaný stone. Super. A tím pádem to máme hotový. Super. Můžeš to dát zase zpátky tam. Jo, dám. A co se odemklo dál? O, počkej. Ender tank se odemknul, ale na to potřebujeme nějaký ten reinforced glass. Wow. Hodně štěstí. No tak to na. Jo, na tohle to potřebuješ ten kompresovaný obsidian a kompresovaný stone. Jo. A zase advanced alloy pláty, ty potřebujeme zase 4. Zase debilní ty skla. Počkej. Hardened glass, to bude... Já někdy... Já je tady mám. Kolik máš? 33, já je furt tady mám. Já ještě nezdělala. Tak super. Takže to se hodí. Chceš to teda... No, počkej, my to ještě nemůžeme craftit, protože nemáme místo v tom advanced craftingu. Musíme počkat nejdřív, než se ti tvoje tyčky udělají. Tyčky, jo. Tady máš to barvivo. Já ani nevím, jak ono to dělá. Víš? Iron doprostřed, barvivo okolo. Iron? Chceš každý... iron? Jo. Ja. Iron, barvivo ještě. Ale potřebuješ jenom dvě, ne? To jsi mi dala kompresovaný iron ingot. Aha, sorry. Tak jdu ještě pro iron. To je právě nějaký jiný. Tak ono to vypadá podobně, no. Trošku tmavší. Tak. Takže takhle. A říkáš kolem dokola barvivo? Jo. To mi nic neudělalo. Říká, já se na to radši podívám, jo, sám. Hele. Ty jsi to dělal blbě, viď? Ne, ty jsi mi řekla, že kolem dokola. No tak jsem se jako tři aha. Slupky. Pardon. Nevadí. Hele, mám dvě tyčky, hodím to tam a bum bum a je to hotový. Chemický reaktor. Super, a v čem se dělá to sklo? Taky v tom advancu, jo, myslím. Jo, koukám na to. Já to mezi tím napojím zase. Ano. Základ bych měla. Dobře. Tiberium blok tady máme, myslím, že. Něco zelenýho. Ty doufej. Tak ne, nemáme. Ale ingoty bychom mohli, máme.
Já mezi tím udělám jenom tady tohle. Aha, takhle se blok nedělá. Jak se dělá blok? Hele, vůbec nevím, tečko. Aha, já to musím jenom nechat vypálit. V tý zele... V tý... Tý, támhle tý. Tamtý. Jo, a co ten redstone? Můžu ti ho vyto? Můžeš. Rozkopej to, je mi to úplně jedno. Ale... toho je škoda. Dobře. Je to úplně... Vlastně v podstatě k ničemu. Nějaký tam máme, takže v pohodě. Tak a... Asi počkáme, Vendo. Dobře, počkáme. Já mám hezky postaráno o včeličky. Ještě si myslím o ty ty a blok už mám udělaný. Super. Krásný zelený, doufám, že to je on, který potřebujeme. A jinak, Vendo, ty už máš ty pláty? Jo. Tak je tam taky dáš? Kolik jich přesně potřebuji? 4 potřebuju. Jo, 2, 3, 4. Sem a... To jsou oni? Něco chybí. Něco ti tam jaký chybí. A čo mi tam chybí? Hardened glass? Je to ono? Můžeme to vůbec dělat tady v tomto advancu? Máme to dělat dvakrát kompresovaný stone? Maki. No. Ne, máme to správně, já myslím, že to máme to špatně uspořádaný. Hej, nevím, co se děje? V čem je chyba? Já nevím. Advanced craft. Kompresovaný obsidian tam máme, tak... Jo, ty tam máš triberium blok, ono to je Maki jenom tiberium. Já... Tak ještě jednou! Já jdu schválně, kouknu, jestli vůbec máme ten blok nebo něco takového. Tiberium. Mám to. Teda, ten ingot. Takže zase musíme dělat... Je to Tiberium, jo? Jo. Tiberium. Dobrý, mám to. A ne. Ono to bylo podobný, jo? Ah, bože. Pš. A bylo to i podobný jako toho, tím blokem. Chvilku počkáme, no. No, o co se dá dělat. Jo. Zelená jako zelená, já nechápu, proč to nevzalo. Jaký je v tom rozdíl? V tom slově trošku. No, barva to je skoro stejná, čuč na to. Malinko, no. Teď je to úplně stejný. Ok. Bože. A oni s tím dělají takovýhle drama. Dobrý, máme to. Maky více nejhorší, ale... No. Jo, počkej, dobrý, my z toho dostaneme 4. Fuh. Jo, a ty jsi mě už vylikal. Fuh, ty máš štěstí. OK, a ender... Oh, ender tank se nám bude mknout. Tohle to já třeba nechápu, k čemu to je vůbec. Nevím, ale můžem zkusit. No. Nebo to necháme do příštího dílu. Jo. OK, lidi, tady to ukončíme. A příště uděláme teda ten ender tank. Sice nechápu, na co to budeme používat, ale budeme ho mít. Jo. Což je důležitý. Připravíme se na to. Jo, takže se uvidíme v pondělí, takže se mějte krásně a čus. Čus.